Čau, Žito. O, můj dračí jezdec. Ahoj. Salve. Salve, co tady děláš? Já tady zrovna uhlížím tu krásnou přírodu, to je matka země, to je Bohemie. Tohle to je lagu, vidíš? Řeka. Nádherná řeka, Vildava. To je naše příroda, to je naše matka země. Koukám na tu krásnou krajinu a koukám, jak je to zprzněný těma maráky. Jsem na prasavá. Co to tady bude? Ale hoši, vracejte, zloději, vracejte. No a tak mě napadla taková hra naši tátu, že se báze, kýtí, se vysvací. No, vyšel na ně do vzduchu, prostě do nebe, jo? Ale jako blázen. Hele, nebe! Já volám, zlodějové! Bohemi, vracejte, pomalinku si chystejte. Část svých nakradenej. Do roka rodné, účtujeme, jo?